životě muže existují 3 základní přístupy k ženám. Můžete zvolit roli hodného kluka, což obvykle znamená, že skončíte v přátelské zóně a s ženami nebudete mít větší úspěch. Alternativně můžete být zlým chlapcem, což sice přitahuje ženskou pozornost, ale život s vámi se často mění v sérii rozchodů a nových vztahů. Třetí možností je kombinace obou přístupů, být napůl zlý a napůl hodný. Tento styl vás činí nesmírně atraktivním a ženy vás budou mít na mysli neustále. Teď vám ukážu, jak se stát tímto gentlemanem, aniž byste sklouzli do pasti hodného kluka. Zahrajme si malou hru, abyste pochopili rozdíl mezi hodným klukem a napůl zlým, napůl hodným mužem. Podívejte se na obrázek. Co vidíte? Odpověď bude bílá tečka. A když vám ukážu jiný obrázek, řeknete, že to je černá tečka. Nyní se zamyslete nad těmito 2 obrázky, zejména tím prvním. Pokud se na to zaměříte, uvědomíte si, že jste přehlédli temné pozadí a soustředili se pouze na bílou tečku. Na druhém obrázku jste zase ignorovali bílou barvu a zaměřili se na černou tečku. Je to proto, že naše mysli mají tendenci vnímat výjimky. Jak to souvisí s naším tématem? Poslouchejte pozorně, protože to platí pro všechny mezilidské vztahy, nejen ty romantické. Představte si, že máte přítele, který vás neustále žádá o pomoc. Vy mu vycházíte vstříc a nikdy neodmítáte. Ale jakmile jednou uděláte chybu nebo odmítnete jeho žádost, okamžitě vás začne vidět jako špatného člověka. Na všechny vaše dobré skutky zapomene, protože ty jsou jako bílé pozadí, zatímco vaše malá chyba se stává dominantní černou tečkou. Ať se stane cokoliv, v jeho paměti zůstane pouze ta chyba. Naopak, někdo, kdo normálně neprojevuje dobrotu, se najednou ocitne v centru pozornosti, pokud udělá něco hezkého. To není chyba lidí, ale přirozenost, s níž se musíme smířit. Respekt si nezískáte tím, že budete stále k dispozici a hodní. Místo toho je lepší být občas tou černou stránkou, která ukáže bílé skvrny, než být tou bílou stránkou, která občas přidá černé skvrny. To jsou pravidla hry a pokud chcete úspěšně žít a získat uznání, je třeba je dodržovat. Ale dnes se zaměříme na ženy a to, jak tento koncept platí v našich vztazích. Pokud se k ženě chováte pouze jako hodný kluk, tedy pokud v jejich očích zůstáváte stále bílí, nikdy neocení vaši laskavost. Naopak, pokud občas projevíte lhostejnost a pak uděláte něco hezkého, tato gesta vyčnívají a přitahují její pozornost. Tady je klíčový rozdíl. Hodný kluk je vždy bílý s občasnou černou tečkou, zatímco napůl zlý, napůl hodný muž je černý, ale občas se na něm objeví bílá tečka. Abychom zachovali plynulost, nazvěme našeho muže gentlemanem. Myslím, že teď chápete základní myšlenku, ale než se dostaneme k praktické aplikaci, dovolte mi vysvětlit, jak funguje ženská psychologie. Nejste přirozeně laskaví, spíše se chováte normálně, nebo dokonce bez zájmu. Žena vás však vnímá jako muže vysoké hodnoty, protože váš nedostatek přílišné laskavosti interpretuje jako sebevědomí a hodnotu. A právě proto, když pro ní uděláte něco milého, stává se to výjimečným okamžikem, na který se bude dlouho soustředit. Takové gesto si zapamatuje na dny, týdny, ba dokonce na celý život. Tímto způsobem se její city k vám prohlubují a s každým dalším hezkým činem se její láska k vám ještě více posiluje. Tento přístup ji činí k vám stále více přitahovanou. Jak tedy dosáhnout toho, abyste byl mužem vysoké hodnoty, aniž byste byl příliš hodný a přitom si zachoval gentlemanství? Existují 2 základní principy, o kterých si promluvíme. A já vám je podrobně objasním, aby bylo vše jasné. Prvním z těchto principů je pozornost. Je to jeden z klíčových aspektů a bohužel také jedna z nejčastějších chyb, které muži dělají, pokud jde o ženy. Mnozí se domnívají, že ženy milují, když jim věnujete hodně pozornosti. Toto je však mylná představa. Další omyl říká, že pokud chcete, aby vás žena přitahovala, měli byste se o ní příliš nezajímat. I když to má v sobě určitou pravdu, není to zcela správné.
Pokud hledáte krátkodobý vztah, tedy omezenou interakci zaměřenou na sex, můžete se vyhnout věnování jí pozornosti. Naopak, pokud máte zájem o dlouhodobý vztah a chcete vybudovat zdravé a stabilní spojení, musíte toto pravidlo přizpůsobit. Abyste ženu přitahovali, není dobré jí věnovat pozornost nepřetržitě. Existují chvíle, kdy byste měli být pozorní. Situace, kdy je lepší zůstat v pozadí a chvíle, kdy je nejlepší být neutrální. Poslouchejte mě pozorně, vysvětlím vám, jak se s těmito situacemi vypořádat. Ve vašem vztahu zažijete různé emoce, které lze rozdělit do dvou kategorií, negativní a pozitivní. Vaše rozhodnutí o tom, zda ženě věnovat pozornost, závisí na druhu emocí, které se v daném okamžiku objevují. Tyto emoce se během interakce neustále mění a přinášejí nové pocity. Existuje 5 hlavních situací. První. Žena cítí negativní emoce kvůli vám. Například, pokud vás vidí mluvit s jinou ženou a cítí žárlivost. V takovém případě byste jí měli věnovat pozornost. Nebo pokud uděláte chybu a ona se na vás zlobí, nebo dokonce pláče. Opět je důležité ji podpořit. O tom jsem už mluvil v sérii o přitahování žen, takže se teď nebudu rozepisovat. Druhá situace. Cítíte negativní emoce kvůli ní. Například, pokud ji vidíte mluvit s jiným mužem, nebo zveřejňuje fotky s někým jiným, i když ví, že vám to vadí. V takovém případě se nesmíte nechat ovlivnit a měli byste ji ignorovat, aniž byste dávali najevo svou nespokojenost. Prostě jí dejte stranou, jako kdyby vás to nezajímalo. Nepište jí zprávy, kde jí říkáte, jak moc je krásná nebo jak vám chybí. Tohoto omylu se dopouští mnozí muži, když vidí svou přítelkyni s jiným mužem. Začnou ji zahlcovat komplimenty a vyjádřeními lásky, což může působit, že cítíte žárlivost a strach ze ztráty. Místo toho byste měli situaci zcela ignorovat a chovat se, jako by to nebylo důležité. Pokud vám napíše, odpovězte běžně, jako by se nic nestalo, ale nepřidávejte jí na pozornosti. Další možností je, že žena prožívá pozitivní pocity kvůli vám. Například, když jste ji vzali na hezkou procházku nebo jste udělali něco, co jí udělalo radost. I v tomto případě byste jí neměli věnovat přehnanou pozornost. Důvod je jednoduchý. Když je žena šťastná díky vám, zpravidla to značí, že jste jí už nějakou pozornost věnovali a proto se cítí dobře. Pamatujte si, že je důležité, abyste neustále neudělovali pozornost. Musí existovat rovnováha mezi tím, kdy jí věnujete pozornost a kdy jí necháte volný prostor. Toto pravidlo si zapamatujte na celý život. Kdykoliv ženě věnujete pozornost, po chvíli ji musíte přestat dávat. Jinak to ztrácí svou hodnotu. Například, pokud ji vezmete na krásnou večeři, po návratu domů jí nepište. Nezjišťujte, jestli se dostala domů v pořádku a neříkejte jí dobrou noc. Zkrátka se vypařte. Další scénář je, když vy cítíte pozitivní emoce díky ní. Třeba když má na sobě něco, co považujete za atraktivní, dělá něco v posteli, co vás baví, nebo vám koupí dárek. V takových chvílích byste jí měli věnovat pozornost, je to dokonce nezbytné. Pak tu máme situaci, kdy žena prožívá pozitivní či negativní emoce, ale ne kvůli vám. Například může mít špatnou náladu z pracovních problémů, rodinných záležitostí nebo jiných věcí, které s vámi nesouvisí. V takovém případě byste měli zůstat neutrální a nevěnovat jí pozornost. Známe mnoho mužů, kteří se dopouštějí chyby, když zjistí, že jejich přítelkyně prochází těžkým obdobím. Okamžitě jí kupují květiny nebo jí berou na výlety, aby ji potěšili. Ale to je špatně. Její negativní emoce nejsou vaší vinou, takže proč se jí snažíte pomoci? Pamatujte si důležitou věc. Pokud začnete ženě věnovat pozornost pokaždé, když se cítí špatně, brzy se na vás obrátí pokaždé, když bude mít problém a umístí vás do role terapeuta. Pokud je to vaše přítelkyně, naslouchejte jí a buďte k ní laskaví. Ale nepřehánějte to s pozorností a pomocí, protože ženy prožívají široké spektrum emocí každý den. Pokud jí budete běhat za zadkem pokaždé, když se cítí špatně, skončíte s emocionálně vyčerpanou partnerkou, která potřebuje vaši konstantní podporu, což je nerealistické.
Když nejste odpovědní za její pocity, nedávejte jí pozornost. Pokud budete tento vzorec dodržovat, zůstanete neutrální a pouze občas jí věnujete pozornost. Tímto způsobem ji více přitáhnete. To je zkrátka rovnováha pozornosti. Teď se pojďme podívat na další téma. Žádosti. Jak reagovat na žádosti ženy? Kdy říct ano a kdy odmítnout? Žádosti, které ženy dělají, se dají rozdělit do dvou kategorií. Buď je to něco jako test, aby zjistila, zda jste silný, nebo zda vás může snadno ovlivnit. Nebo jde o upřímnou žádost, protože to skutečně, pokud chce, abys pro ní něco udělal, neboj se. Podrobně ti vysvětlím, jak jednotlivé situace rozpoznat a jak na ně reagovat. První situace se objeví, když ti dá přímý pokyn, například drž to pro mě, počkej tady na mě, vyfoť nás, nebo dej mi pusu. Často tento způsob komunikace používají ženy, zejména na začátku vztahu, aby zjistili, zda si zvyklí být v blízkosti atraktivních žen. Pokud ano, neměl bys hned skákat, jak si řekne. Nikdy bys neměl akceptovat takový příkaz, pokud ti to připadá nepříjemné nebo nelogické. Například, když ti řekne, jdi mi něco koupit, klidně odmítněte. Není důvod, abys pro ní běhal po obchodech. Kdo je ona, aby ti takhle rozkazovala? Můžeš se na ní usmát a prostě říct ne. Pokud ale žádost nevadí nebo je rozumná, jako dej mi pusu nebo vyfoť nás, nemáš důvod ji hned odmítnout, ale také bys neměl bezmyšlenkovitě souhlasit. Místo toho si nastav vlastní pravidla. Přijmi žádost, ale na svých podmínkách. Například, když ti dívka řekne, vyfoť nás, můžeš odpovědět jasně, ale chci vidět tvůj nejlepší bláznivý sexy výraz, připravená? Jdeme na to. Místo, aby ses poddal a dal jí plnou moc, posuneš situaci tak, aby ses také zapojil. Dává to smysl? Zde je další příklad. Počkej tady na mě. Jasně, počkám, ale budu támhle, až se vrátíš. Přijď mě najít. I když je to jemná změna, zásadně mění mocenskou dynamiku mezi tebou a dívkou, což je klíčové, pokud chceš, aby tě přitahovala. To byl první typ žádosti. Když přichází jako přímý pokyn, buď ho odmítni nebo přijmi, ale na svých podmínkách. Teď se zaměříme na druhý, ještě důležitější typ žádosti, což je nepřímé vyjádření jejich pocitů. Tady mě pozorně poslouchej. Někdy, když mluvíš se svou přítelkyní nebo ženou, může zmínit, co má ráda. Třeba miluji pláž, miluji pizzu, nebo miluji tuto restauraci. To je běžné, protože místo, aby řekla, chci jít na pláž, raději poví, miluji pláž, nebo místo, chci, abys mě vzal do kina, řekne, miluji kino. To nevadí špatným klukům, protože jim nezáleží na tom, co žena chce. Dělají si jen to, co je baví. Ale ne každý chce být tímto způsobem. Jak tedy překonat toto dilema? Jak se vyhnout tomu, aby splnil její přání a přitom nestratil respekt? Odpovědí je odložení. Například, když během rande řekne, jak moc miluje burrita, nebraní hned na burrito. Místo toho ji překvap s burritem za pár týdnů. Odložením získáš to nejlepší z obou světů. Ukážeš, že ji posloucháš, ale zároveň se vyhneš tomu, abys vypadal jako příliš dychtivý. Navíc se staneš nepředvídatelným, což ženy milují. Stručně řečeno, všímej si, co má ráda, ale hned na to nejednej. Raději splní její přání v nečekaných chvílích a ukaž svou sílu. A nenech se strhnout jejími rozmary, jako většina kluků, kteří slepě plní, co se jim řekne. Buď laskavý, ale zároveň důrazný a dej jasně najevo, že nemáš čas se zabývat stížnostmi. Postupně pochopí, že to, co chce, dostane pouze tehdy, když se rozhodneš jí to poskytnout, a ne když to vyžaduje nebo si stěžuje. Takže shrnuto, naše žádosti by měly být vždy zvažovány s odkladem. Tímto způsobem se naučíš být laskavý, aniž bys ztratil svou mužskou sílu. A to byla ta klíčová lekce. Uvidíme se v dalším videu.